Zveme vás k poslechu tradičního cyklu Životopisy. Tento týden se budeme setkávat se zpěvákem Petrem Novákem. Od jehož úmrtí uplyne tuto neděli 15 let. V prvním díle vás čeká povídání o jeho dětství v Legerově ulici a o jeho prvním hitu Já budu chodit po špičkách. V režii Tomáše Klementa, který je také autorem scénáře, účinkují Dagmar Novotná, Josef Pejchal, Tomáš Novotný a Martin Stratílek. Pořad vznikl v Českém rozhlasu Pardubice. Petr Novák, poprvé. Každého je, že až se odebere na věčný odpočinek, aby po něm něco zůstalo. Něco, díky čemu se na něj bude stále vzpomínat. Petr Novák může být spokojen. Zůstaly po něm stovky krásných písniček, které ani půl století od svého vzniku nestratily nic ze svého původního kouzla. Mnohé z nich zlidověly. Hrají se u táboráků. A některé i pronikly do hudebních nauk. Škoda, že už Petr Novák, od jehož úmrtí v těchto dnech uplyne 15 let, žádný další nezapomenutelný hit nesloží. Ale přeci nebudeme začínat smutně. To je pravda. Petr Novák se narodil 6. září 1945, tedy pouhé 4 měsíce po skončení druhé světové války. Na svět přišel v porodnici v Královských Vinohradech. Jeho maminka Olga pracovala ve starožitnictví, kde dělala odhady při výkupu zboží. Byla to prý noblesní dáma. Ano, za to o otci nejsou takřka žádné zprávy. Rodiče se poměrně záhy rozvedli a Petr se svým tátou nestýkal. Maminka se později znovu vdala a podle druhého manžela, právníka Jiřího Pochyly, převzala jméno Pochylová. Petra převážně vychovával dědeček. Strojní inženýr a renomovaný konstruktér, který navrhl železnou oponu Národního divadla. A byl to právě on, kdo svého vnuka přivedl k hudbě. S maminkou a adoptivním otcem původně žili v Libni, ale ještě než šel Petr do školy, přestěhovali se do Legerovy ulice na Vinohradech. Byl to takový vymydlený chlapeček s vestičkou v čistém oblečku a kšandičkami. V ulici našel dva kamarády a oba se ukázali jako rozhodující pro jeho pozdější úspěšnou hudební kariéru. Tím prvním byl Karel Sluka, který později hrál s Novákem na baskytaru. Tím druhým byl Ivo Plicka, soused přes zeď, který se později stal Novákovým dvorním textařem. Na základní škole ještě o kariéře hudebníka nesnil. Přemýšlel o dráze lékaře a herce. Já byl od jak živa grázl. S učením jsem potíže neměl, nemusel jsem vysedávat doma nad knihami. Za to mravy darmo povídat. Vždycky jsem se uvedl tak, že bylo jasné, co si o mě v ten moment učitelský sbor může myslet. Přinejmenším jsem rozbil dvě okna, jednu židli a nástěnku. Řekl kdysi v jednom rozhovoru. Na gymnázium chodil jen zřídka, mnohem víc než studium ho pohltilo herectví. Dokonce si zahrál malou roličku ve filmu Vánice. A hlavně hudba. Svou první kytaru dostal od maminky ve 14 a poměrně záhy se na ní sám naučil hrát a naplno prožíval beatovou horečku, která Prahu zachvátila počátkem 60. let. Novák s Plickou a Slukou hltali vysílání rádia Luxemburg, zamilovali si Beatles a Garyho Marsdena. Novák také zkoušel psát první písničky, které jeho soused opatřoval cituplnými texty o lásce. Tam v pokoji číslo 26 prodávali holky svojí čest. Okno, který skrývá starý dvůr, rozvrzaná postel židle stůl. První kapelu si založili v roce 1963. A říkali si Beatles. Jak jinak? Sami si sestrojili aparatury a přizpůsobili nástroje a v únoru téhož roku poprvé vystoupili na plese střední školy z Betlémské ulice. S úspěchem zahráli několik písní od Beatles a různé instrumentálky. Úplně jsme zamluvili to studium na gymnáziu. Novák ho nedokončil. Odešel na konci druhého ročníku. V pololetí měl vysvědčení plné čtyřek a k tomu dvojku z chování. S
Zkrátka se choval jako správný mladý bigbyťák. Kouřil, pil a jídlu moc nedal. To museli mít rodiče radost. Ale časem se s tím nějak smířili a maminka se stala synovou upřímnou faninkou. Já budu chodit po špičkách, snad dětí nevzbudím. Až slunce vyjde v tmách, politkem tě probudí. Já budu chodit po špičkách. Píseň, která Novákovi zajistila nesmrtelnost. Byl to jeho první hit. Novák ho napsal na Plickův text v roce 1964 a se svými kamarády ho společně s dalšími autorskými písněmi a několika hity od Beatles nahráli ve sklepním studiu amatérského zvukaře pana Slámy. Mládežníci se s nahrávkou vypravili do rozhlasu za publicistou Jiřím Černým, který tehdy uváděl sledovanou hitparádu 12 na houpačce. Černému se jemná citlivá píseň zalíbila a pod původním názvem Budu chodit po špičkách jí zařadil do houpačky. A zrodil se hit. Z houpačky skladba nespadla celý rok a půl a kdyby její tvůrci později neupravili pravidla, byla by tam snad dodnes. Zavedeným autorům se píseň neznámé kapely nelíbila. Pochopitelně v Novákovi cítili konkurenci. Ale novináři pěli ódy na zpěváku v výjimečný rozsah i na chytlavou melodickou linku. Do rozhlasu chodili denně desítky dopisů od posluchačů, kteří se nového hitu nemohli nabažit. Byli jsme strašně pyšní, že máme písničku v rádiu. Když ke mně Petr přišel a řval, že jsme první na houpačce, tak byl úplně k neudržení, jak je to možné. Hned jsme si mysleli, že jsme něco jako světové hvězdy a že už nemůže být nic víc. Vzpomínal Plicka. Všichni byli zvědaví, kdo je vlastně ten Novák. V květnu 1965 se proto uskutečnilo první veřejné vystoupení pod novým názvem George and Beethovens. Tím Georgem v názvu byl mladinký bubeník Jiří Jirásek. Bylo mu pouhých 14 let. Dále v kapele hráli kytarista Michal Burian, již zmíněný basák Karel Sluka, samozřejmě Petr Novák a jakýmsi volným členem byl i textař Ivo Plicka. Díky úspěchu písně Budu chodit po špičkách si je pro svoje turné jako předskokany vybrala slavnější kapela Olympic. Novák publikum udivoval nejen nádherně klenutým hlasem, ale i svou exaltovanou pódiovou prezentací. Během zpěvu si lehal na zem, poskakoval po jevišti. Na svou dobu to byla nevídaná show. Jeho výrazová škála se prostírala od rockového křiku k šanzoniérské deklamaci, k nepředstíranému prožitku, nezřídka korunovanému skutečnými slzami. A posluchači? Hlavně posluchačky. Mu to s prominutím žrali. Jenže slibně rozjetou kariéru zastavila vojna. Novák to sice uhrál na modrou, ale většina kapely se na dva roky musela převléct do zeleného munduru. A bylo po hraní a po slávě. Osiřelý Novák si chvíli pohrával s myšlenkou, že si splní dětský sen stát se hercem. Ale na Damu nebyl přijat. Neměl dostudovanou střední školu. A angažmá v kočovném divadle Maringotka také nemělo dlouhého trvání. Tehdy se v jedné pražské restauraci potkal s bubeníkem Přemyslem Černým, který Nováka přizval do nově vznikající kapely Flamenco. Povídej, jestli tě má hodně rád víc než já. Jestli když večer jdeš spát, ti polivek dá, tak jako já, to už je dávno, tak povídej, hej, povídej. Flamenco navázalo na Novákovu předchozí éru. Přehledně stavěné melodie s lyrickými texty Ivo Plicky. Konečně si také mohl užít podmínek profesionálního studia. A v roce 1966 vycházejí u Suprafonu na singlu písně Já budu chodit po špičkách a povídej. Malá deska se dočkala velkého ohlasu a skvěle se prodávala. Novák ale s Flamengem stihl vydat už jeden jediný singl. Za to ten zásadní. Náhrobní kámen. Opět ovládl rozhlasovou houpačku a následně i vyhrál anketu Zlatý slavík v tehdy vyhlašované kategorii písní. Mimochodem mezi zpěváky se Novák umístil jako pátý. Novák ale nebyl se svou rolí ve Flamengu plně spokojený. Nejprve mu pěvecky konkuroval Viktor Sodoma a po něm Karel Kahovec.
Navíc flamenco postupně směřovalo k rhythm and blues, které nepříliš korespondovalo s Novákovým niterným způsobem vyjadřování. A tak se v létě 1967 rozhodl z flamenga odejít. Ale hned v zápětí znovu zakládá George and Beethoven's. Pak jsem se pomodlil a zašeptal amen a svojí píseň. Píseň Slyšeli jste první díl životopisu Petra Nováka, od jehož úmrtí uplyne o tomto víkendu 15 let. Osudy tohoto romantického trubadúra vám přiblížili Dagmar Novotná, Josef Pejchal, Tomáš Novotný a Martin Stratílek. Pořad v Českém rozhlase Pardubice připravil režisér a autor scénáře Tomáš Klement. Další díl vysíláme zítra ve stejný čas.